dovolíte, já jsem profesí vypravěčka příběhů, takže vždycky se mi to snáze řekne nějakým drobným příběhem. Řeknu vám dva, jeden se reálně stal, jeden je vymyšlený. Ten, který se reálně stal, vyprávěla indická cvičitelka jógy jednou, už je to dávno, ta paní už asi nežije, ale utkvěla mě ta příhoda dodnes. Když byla malá, když jí bylo asi 5, měla nádherné indické jméno Hansa, což znamená labuť, sanskrtu labuť, tak žila ve veliké rodině a v té rodině měla takového osobního nepřítele a to byl strýček starý, který byl náramný vstekloun a rozjívené děti, hlavně pak tuhle tu holčičku Hansu, prostě nesnášel. A ten strýček byl zbožný a strašně rád skládal svaté sliby. A jednou v předvečer jakéhosi svátku vstal a teď před celou tou rodinou slavnostně slíbil, že po celý příští den, po ten náboženský svátek, ani jednou nepodlehne vzteku. A Hansina pětiletá duše zajásala. Protože to byla výzva, to byla šance, která se nezopakuje. A ona hned po ránu natáhla do toho domu mnoho jiných podobně příšerných holčiček ze širokého okolí. Vysvětlila jim situaci a holčičky začaly dělat strejdovi indické peklo. Jako pištěli, dupali, křičeli, bouchali dveřma. A strýček se stále svatě usmíval. A jak ona říkala, no, v poledne už se usmíval v leže. A holčičky přitvrdily. A večer se o strýčka pokoušel infarkt. A prý tam opravdu ležel tam v oboře nožičky nahoře, bušila mu krev v žilách, měl vypoulené oči. Nicméně svatý slib dodržel, ani jednou za ten den nedal najevo hněv a stále se křečovitě usmíval. Padla noc. A druhý den ráno tahle ta labutinka vstala velmi časně a chtěla utéct z domu, pokud možno navždy, protože věděla, že doba hájení skončila, strýc svatý slib splnil, ale teď už jí nic nechrání. A tak se plížila, ona nám to líčila, ta paní labuť nám to líčila, jak se plížila tou temnou chodbou. Ale strýček už stál v otevřených dveřích a dělal takový, no pojď sem, pojď. A ona čekala nejstrašnější výprask svých dlouhých 5 let. A stalo se něco neuvěřitelného. Ten strýček se jí poklonil až po pás. A řekl, dítě, ty jsi moje velká učitelka. Díky tobě jsem až na stará kolena poznal, jak zničující sílu má můj hněv. To už je tak nejmíň od této příhody takových 90, ne-li 100 roků. Já se tomu vzteklému strejčkovi klaním až po pás, protože byl velmi učenlivý žák a rozpoznat a uznat v tom vysokém věku něco tak zásadního, to je úžasné.